Doom Eternal se vrací se vším, co fanoušci milují na této legendární FPS střílečce, včetně hord zuřivých démonů. Mnoho z nich je upravených klasických monster z původních titulů, jiné jsou naopak zcela nové. Lehcí démoni jsou potravou pro děla, ale malá hrstka tvoří síly, se kterými je třeba počítat. Navzdory působivému arzenálu Doomslayera většinu zde uvedených bestií, od těch nejméně silných až po nejmocnější, dokáže legendární Doomslayer vyřídit rychle, pokud jsou hráči opatrní. Hra by byla nudná, kdyby každého nepřítele mohl srazit poryv větru. Proto se mrkneme na 10 nejsilnějších démonů z hlavní kampaně. Každopádně pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci a provoz kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře budete mít kartu odkazující na playlist Top 10, rozbor komiksů a dalších videí. A nezapomeňte se podívat na připnutý komentář dole pod videem. Hell Knight je dost nebezpečný díky své rychlosti a hrubé síle, ale Dread Knight zvyšuje sílu a schopnosti základního démona pomocí některých kybernetických vylepšení. Kultisté z UAC přidali energetické čepele, které prodlužují jeho fyzické útoky a stále může předvádět svůj skákací útok. Naštěstí je jeho slabinou kulomet, takže dokud má člověk dostatečnou zásobu munice, neměla by tato bestie představovat příliš velkou hrozbu. Nenechte se zmást roztomilým jménem. Když Pinky vrazí do Doomslayera, dá mu tím solidní zásah. Ještě horší je, že upgradeovaná verze, Spectre, má maskovací mechanismus. Jeden na jednoho je snadno viditelný, ale je těžší ho rozpoznat, když jsou poblíž ostatní démoni. Zaměřovací systém zbraní také nefunguje, když je maskovaný. Naštěstí ledová bomba deaktivuje jeho tajnou kamufláž, takže se s hrozivým nepřítelem snáze vypořádáte. Kdyby je bylo možné ochočit, Pinky a Spectre by byli rozkošní mazlíčci. Děla Mankubusových paží mají zničující sílu. Cyber Mankubus přichází se stejnými útoky a několika dalšími triky v rukávu, včetně zvýšeného zdraví a brnění. Nejhorší než jeho normální dělové útoky jsou kyselinové sekrety, které vystřeluje na hráče a způsobuje korozivní poškození. Když se nějaký objeví, nezapomeňte co nejdřív zničit jeho pažní zbraně. I potom bude stále představovat hrozbu, dokud se jí hráč plně nezbaví. Blood Punch rychle vyjme brnění a následuje Glory Kill do hrudi, aby explodovalo a poškodilo blízké nepřátele. Tenhle nešvar vypadá jako nafoukaný kakudémon, jen ho tak snadno nezabijete střelbou granátu do úst a raného Glory Killu. Tyto bestie musí být odstraněny staromódním způsobem. Generuje také Lost Souls, znášející se lebky, které útočí na hráče. Neexistuje žádný rychlý trik, jak toto monstrum snadno eliminovat, i když balista způsobuje extra poškození všem vzdušným nepřátelům. Whiplash jsou stvoření podobná hadům, která rychle obepínají mapu a udeří smrtícím bičem. Porazit ho je obtížné, ale ledová bomba zastaví démona v jeho jednání a dá hráči příležitost vypálit nějaké kulky. Jen jeden z nich je velký problém, ale Doomslayer často čelí dvěma najednou. A ještě ke všemu, když se okolí hemží ostatními démony. Tito démoni se vznáší na speciálních plošinách a pyšní se energetickým štítem. Kromě své obrany se Doom Hunter také zaměří na hráče pomocí naváděcích střel.
Zaměřením se vyhnete úprkem a dvojitým skokem. O štít ho připravíte balistou nebo plazmovou pistolí. Poté Blood Punch zničí jeho plošinu. I bez dodatečné vrstvy ochrany může Doom Hunter snadno zničit bezohledného hráče. Tato působivá bestie se vrací z Duma 2016 s několika doplňky. Místo toho, aby jen mlátil hráče rukama, má nyní k pažím připojené čepele pro devastační údery. Podle kodexu hry je Chain Gun nejlepší obranou. S jedním z módů může hráč při střelbě postavit štít, aby se chránil před příchozími útoky. Jakmile je tento mód zvládnutý, lze štít rozptýlit a způsobit masivní poškození nepřátelům před hráčem. I když v tomto pokračování chybí ikonický Cyber Demon, Tyran má s ním mnoho společných věcí, takže hráčům nebude chybět klasická bestie, jakmile narazí na tohoto zastrašujícího nepřítele. Neexistují žádná slabá místa, která by pomohla zrychlit eliminaci, ale lze využít jejich pomalé otáčení. Má také blokovací útok zvaný Seeker Wave, na který si hráč musí dávat pozor a uhánět, neboli dvojitý skok, aby se mu vyhnul. Naštěstí se s těmito bestiemi setkáte až později ve hře, takže hráč už má v té době plný arzenál, včetně Cruciblu, který je sestřelí jedním zásahem. Archvile má několik brutálních útoků, ale skutečný kicker pochází z jeho schopnosti fungovat jako živý buff totem. Nekonečně plodící nepřátele se zvýšenou rychlostí a silou až do své smrti. S ohledem na to je nejlepší jej eliminovat co nejdříve, jakmile se objeví. Štít lze vyrazit jedním Blood Punchem a následně s ním udělat krátký proces. Tito bývalí sentinelové, kteří zradili svou přísahu, se vrátili z mrtvých jako maraudři. Tito nepřátelé jsou tak odporní, že jsou nejprve představeni jako setkání s bossem, aby se později vrátili jako běžný nepřítel. Jeho štít blokuje všechny útoky a zranitelný se stává pouze na okamžik, než zasáhne, když jeho oči zezelenají. To je dost špatné v boji 1 na 1, ale často se ukáže během chaotické bitvy s jinými démony. Ještě horší je spektrální pes, kterého občas přivolá. Když se objeví Marauder, bitva je 10krát těžší. Tak to bylo 10 nejsilnějších démonů ze hry Doom Eternal a vy mi dolů napište pod toto video, který démon je podle vás nejsilnější. Každopádně zde můžete vidět si slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu a budoucnost a také nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už tento kanál skoro nic nevydělává, takže jediný výdělek z této produkce přichází tady z Patreonu, takže díky všem našim patronům za tuto obrovskou podporu. Pokud byste měli zájem o tuto formu podpory, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a tam nalezete veškeré informace, veškeré benefity, jako například, že tato videa a další videa uvidíte o několik hodin dřív, nebo o několik dní dřív než ostatní, anebo že dostanete VIP označek u nás na streamu. A mnoho dalších benefitů. Zároveň dole v popisku máte odkazy na mé sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation účet, kdybyste mě chtěli sledovat, jaký mám progres v hrách. A jinak, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo od dnešního livestreamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.